Já už nám přijíždí první vozidlo. Tak a jistě poznáváte své místní dobrovolné hasiče, kteří zahájili činnost tím, že provádí průzkum a budou zjišťovat, co se vlastně stalo, a velitel zásahu bude rozhodovat o tom, co se bude dál dělat. Takže jak můžeme vidět, vozidlo požární ochrany zaparkovali zahavarovanými vozidly, tímto si vytvořili nějakou nárazníkovou zónu, ta je důležitá k tomu, aby další řidiči nepozorní nepřejeli přímo hasiče nebo nezpůsobili další dopravní nehodu. Velitel již hlásil na operační středisko, že se jedná o dopravní nehodu dvou osobních automobilů, že jedna osoba je zraněná. Činnost zahájili tím, že si vytyčili prostor bezpečný pro svou práci, to vidíte těmi kužely, za kterým se pohybují, a začínají stabilizovat vozidlo. Ke zraněné osobě zatím do auta nikdo nevlezl. To je standardní postup, protože dokud nejsou vozidla stabilizovaná, nemůže se ke zraněnému do auta, protože by mohlo dojít k nějakému dalšímu úrazu, například spadnutí toho horního vozidla. Takže vozidlo již mají plně stabilizované, vidíte, že jsou vozidla k sobě navzájem připevněny kurtnou, proto můžou vejít dovnitř a zdravotník může začínat svoji činnost. A za chvíličku nám na místo přijede posilová jednotka z Rosic. Takže na místě máme všechny jednotky, které se měly dostavit, čili dobrovolné hasiče z Kotovy, profesionály z Rosic i záchrannou službu z Brna. Přibližně v takovém pořadí by i v reálu tento dojezd byl vůči poloze, požární stanic a záchranky. Velitel zásahu dal pokyn kolegům z Rosic, aby připravili hydraulické vyprošťovací zařízení, a uvidíme, co se bude dát dál. Jak vidím, ve voze už je zdravotník, který se věnuje zraněnému. Podívám se, co s ním dělal. Zatím ho zakrývá štítem a dělá opor, aby se k němu mohli dostat zdravotníci. Jestli jste si všimli, tak při rozbíjení tohoto okna bylo mezi zraněnou osobou a sklem takový plastový kryt, který chrání proti poranění tohoto řidiče. Tak další podstatnou věc, která se dělá téměř automaticky, a vždycky je nasazení krčního límce, protože při jakékoliv dopravní nehodě nikdy nelze vyloučit posuzení krční páteře. Tak vidíte, že momentálně se točí oddělení hasiči, zdravotník stabilizuje postiženého uvnitř vozidla a druhý hasič mu pomáhá v nasazování krčního límce. Zdravotnická záchranná služba bude vstupovat do auta až v době, kdy velitel zásahu označí prostor za bezpečný, čili až dostanou pokyn od hasičů, že do toho vozidla může. Protože jak jste si mohli všimnout, mají vše přilby, ale jejich ochrana je mnohem nižší než ochrana hasičů.
pak došel z rozbití dalšího okna a vyto zasahují do pokynu provozní záchranné službě, aby začala provádět úkony spojené s očekováním pacienta. Tak už vidíme, že se začíná pracovat na vyprostění zraněné osoby. Principem vždycky je, že po nejkratší době a po nejvyšetrnější se zraněná osoba musí dostat z vozidla do péče lékaře. Není účelem rozstříhat auto úplně na kousky a opravdu v co nejkratší době toho pacienta dostat ven. Tak povedlo se otevřít zadní dveře a uvidíme, jaký postup dál velitel zásahu zvolí. Firma bude dotyčnou osobu vyprošťovat z vozidla, jestli bude vytahovat z boku, nebo projít dojde k odstranění střechy. Tak stále můžete vidět, že i když probíhá práce na odstřihávání dveří, pacient je krytý flexisklem proti střepům a ve vozidle je stále hasič, zdravotník, který s ním neustále komunikuje, kontroluje jeho zdravotní stav a případné věci, které se týčí ošetření, vidí on. A další věc, kterou vidím, že udělali hasiči, je, že na volant nasadili takzvaně zapisovat airbagu, protože i když je vozidlo havarované, někdy i když má odpojenou baterii, tak nelze vyloučit, že tento airbag bude díky tomuto poškození aktivován. Pokusí se další pokyn, hasiči, že až projde otevření dveří, předají vlastně pacienta zdravotnické záchranné službě a dále si budou rozhodovat, jak se to bude dál a dál se vyvíjet. Tak, vidíte, že rozhodce používají hydraulické vyprošťovací zařízení, které se skládá z pohonné jednotky, momentálně pracují s rozpínákem a to, co je položené na zemi, jsou lůžky. Na to, že je to všechno hydraulika a vede k tomu pouze jedna hadice, to znamená, že to je to systém spore, to jsou dvě hadice v sobě vložené. Zevnitř je hadice taková a venku odstoková. Tak, došlo k odstranění dalších dveří a už se udělal bezpečný prostor, do kterého můžou vejít záchranáři a momentálně se činnost zastaví, počká se, až záchranáři tohoto pacienta zaléčí a až rozhodnou, že se bude pokračovat dál, to budou hasiči dále vyprošťovat. Adame! Zdravotnická záchranná služba a lékař vždycky rozhodne o tom, zda pacient půjde například i s celou sedačkou ven, to se bude vytahovat pomocí páteřové desky, ale ten samotný způsob, jak se to udělá, čili jestli se odstraní pouze dveře, střecha nebo podobně, o tom vždycky rozhodne velitel zásahu přiběhací. Tak vidíme, činnost, která je taky běžná, že zdravotnická záchranná služba spolupracuje hasiči, například, že drží infuze a podobné věci, protože samozřejmě momentálně není kde to zavěsit. Tak, momentálně se dívám, že se začíná odstřihávat prostřední sloupek. Tak a stále je vidět to podstatné, že jeden hasič, nějaký zdravotník je pořád s pacientem vevnitř a neustále kontroluje jeho aktuální stav. Takže dochází od dostranění sloupku prostředního takzvaně sloupek B. Tak
to můžeme vidět, to zase nechci předem, že vedle zdravotnického patrohu je hasičský přístroj. To je takzvané provedení protipožárního opatření, protože tím, že auto je havarováno, kábely a vodiče jsou přerušeny ze vozidla, může se stát, že by došlo zahoření, proto se vždycky připravují tyhle věci. Takže záchranná služba už má zalečeného pacienta, hasiči teď provádí vyproštění, hasič zdravotní kontroluje neustále jeho stav zdravotní a kolegové z záchranky si už připravují hasičce. Jak jsem říkal, vidíte, že zásah probíhá rychle, i to vyproštěvání by mělo probíhat rychle, ale ne zase za každou cenu. Ano, někdy je léto trošičku pomalej, než zraněnému ještě více uškodit. Například poškození krční páteře, která je vždy podezření na to poranění, je vždy. Teď vidíme, že už jsme ve fázi, že se pomaličku bude zraněný vytahovat. A dívám se, že volí kolegové posu z popu, kteří dávají takzvaně páteřní desku mu pod zadek a pomalu budou na tu páteřní desku natahovat. To je z důvodu, že kdyby byl jakékoliv zranění páteře, tak je to poslední pohyb, který s tím pacientem udělají. Teď jak ho prohrají, kdy udělají minimálně s lehkou páteři, tak ho i s tou páteřní deskou předají záchranné službě. Tak vidíte, teď vidíme, jak se natahuje pacient na páteřní desku, je to standardní postup. A teď se uvidíme, jestli se rozhodnou, že ho na tuto nosička zdravotnické záchranné služby přeloží, anebo ho dají i s touto páteřní deskou. Ono standardní postup je použít tu páteřní desku a de facto takhle zalečený pacient může až na rentgen nebo na CT do nemocnice i s touto páteřovou deskou. Pokud možno i se tím vůbec nemanipuluje, aby se vyloučilo další poškození páteře. Tak vidím, že zdravotní služba samozřejmě používá nějaký pouzní oximetr, který měří obsah kyslíku v krvi, dala fyziologický rozsah, který je vždycky důležitý při krvácení a použije kyslík, který je taky hodně důležitý při jakémkoliv zranění. Tak a pacient nám podjíždí, doufám, že s dobrém, nohama napřed to není, dostane z něho vodu, takže vypadá to, že to se dopadlo. Tak hasiči ještě udělají to nejdůležitější, ale samozřejmě to udělají následný průst, aby si zvozidlo něco neteče, kde mu více se dál a ta nejdůležitější činnost první je za námi. Takže veliteli, ukončeno.